jiného, ale já to potřebuju. Já jsem to viděl tam. Jo, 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 jestli jde Lupači, jo? To? Ne, jo, jo, jo. Rád. Jicho! Šerif mluví klid. Kamaráda má slušaný bobraví. Už jsme skoro stojili. Dokud nedomluvím! Ticho, je to vážný. Vyhlásili jsme, teď vyhlašujem embargo. Dostali záp. A aby se zúčastnili. No, není to nic moc náročného, ale zabávajme se za směrem. No? Tak, zůru do toho. Zůru. A můžu se rozběhnout? Můžeš. Klidně. A jí máme tři? A jí tři? No, dobrý. Mám tak akorát. Tak. A to hodí. Přijde dva klacky a je to jasný. To je obětávost. Ты сейчас
to tam postavili. To takový chlapec. Bude nám naši Japonu do to je krásná šenkýřka. Pivo? Je to hudu. Říkám, že nemám hlasu. Pivo? Tady pivo Vaškovi. A nemáš tam náhodou vše? Ale nikam krigo? Počkáme. Rád, že jsme, jako jsme se tady sešli na naší hacice. Jo? Takže pomaličku budem kamarádi. Zapala oheň. Ty jdeš teda pálijou. Ta manželka tě napovídá.
20 let, co se Bobrava tady schází. Všem vám děkujem, jako že jste takový dobří a pojďte za námi. Ještě pár ograničených věcí. Jo? Já si sedu na svou mikinu. Druhé místo, kamarád Dominik. Třetí místo, kamarád Fefe. Třetí místo, kamarád Jedevič. Umí! Pojď! Kamarád Jedevič. Druhé místo, kamarád Honza. Umí! Ano? Hezky! To je podplacený. To je taky vypadlo. Jak to fotbalu, no? Já jsem to viděl, to máš dobro celý. První místo, kamarád Venca. Umí! Umí, já vím.